Tak, ahoj lidi, vítám vás u tohoto videa part 2 jménem Halo Combat Evolved. Chief? Chief, can you hear me? Jo. At last! Are you alright? Can you move? Jo, můžu mluvit. There's nothing we can do. A chodit taky. To bych tady asi nestal. Warning. I've detected multiple Covenant dropships on approach. I recommend moving into those hills. If we're lucky, the Covenant will believe that everyone aboard this life will die in a crash. Alert! Covenant dropship inbound. They must be looking for survivors. I recommend immediate evasion. Ježiši, pryč o kopečky! Vyfotíš mě? Ne, tyhle ty prostě nemám rád. Alert! Covenant dropship has detected us. Here they come. No, to po mně spílí. Neubíhej se zbraněma. Já ale můžu. Tamhle je. Nevadí. Vybijeme si svou zlost na jiných. Jo, zkusíme vyhodit granát. Třeba dáme. A hopla dolů. Pustý, ona to bouchá. Dobře, nemám žádný plazmáky. Tak, čeme na měsíci. Je tady 18% gravitace. Možná. Kyslík tu, bohužel, možná i je. Trošku si to stiším. Jo, dobře. Ha, on lítal.
A teď vy. Podle si to taky? Hustý, jako plazma. A funguje teď? Ne, tak to. Jo, budeš mrtvej. Tyhle ty mámy hoju. Nazer se divnýho plazmatického zeleného hnusu. Jú, další plazma. Už mám dva. Novej pokrok. Nebo prorok. No co, skáčeme. Jo, já to přeskočil. Jsem dobrý. A ne, že tam uvidím nějaký komentáře. To my všichni. Já našel tyhle... Takže to se plazmí. Jú, přistává. No jo, no jo, držu bolu. Kdo to tu zlověstně troubí? Jú, zbraně! A na mé další granát. Pane bože. To si jednu nemůžu dát horaz. Jú, štítáci. A červený kovaná. Nebo je orika. Ruce, drhám. Jsem na minimum. Zasáhli mě! Oh, to bolí. Hrůzná porážka. Nenávidím tyhle nečekaný nálety. Ne, radši vzdávám do záru. Jo, přesně, WTF? Nebo jak já mám rád svoji zkratku. Takhle se nemí. U mě nikdy nemohlo. Přecházím na vlastní kalibr. Vyletíš do vzduchu. Come on, man.
oni si spak nedají nikdy voraz. Jdu se radši nabít. A život taky. Kruci. Tohle nechám na kucích. To mne. Zabili mi mýho komandéra. Edra, pomocníka. Nebo pomocníka, ne. To je jedno. Prostě je mrtvý. Proč tu nemůže být třeba skůl? Minecraft. Ten by mi s tím poradil. Jak je nejrychleji zabít. Třeba granátama. Nebudeš se sem zvát. Žáte plazmu! Stay near the beacon and wait for extraction. No! Taky dělej. Jú, mám taky rád. Vyvarvíme se trávní. Ještě tam kuse, takhle. Ještě, přimáváme to modrý. Měníme se zbraň. Zaletěl sračku. Idra, pardon, že jsem trošku prostej, ale měl jsem špatný den. Jehňa. Prvorozené jehňata. Ne, to jsou lidi. Mašina úplně v cajtku. Proč jsem nemohl přistát v týhletý? A už kořený motor. Ještě někde? Běžte radši všichni zkazí. Ty se nažer. Jo, žer plazmu, ale jdeš ode mě. Kruce, co se děje tentokrát? To ne! Další výsadba nových stromů. Jak to, že já vám to rozstřede hlavu? Skoro mezi nohy! Já
Archangel name. This is Pelican Echo 419. Anybody read me? Repeat. Any UNSC personnel respond? Roger, Echo 419. This is Fire Team Charlie. We read you. Is that you, Bohammer? Roger, Fire Team Charlie. Good to hear from you. Bohammer, we need transportation to the command shuttle. I'm on my way. Look, more lifeboats. They're coming in fast. If those lifeboats make it down, I'll put them right on top of them. Bohammer, we need you to disengage your warthog. The Master Chief and I are going to see if we can save some soldiers. Oh, that's just a turn. Roger, Cortana. Okay, Charlie Team, one off deploy. Saddle up and give them hell. Roger, Bohammer. Stand by to evac survivors and transport them to safety. I see all. Yeah, I'm just getting nervous. Staying on station. Bohammer out. Skočíme do srazu, jo? This cave is not a natural formation. Someone built it, so it must lead somewhere. I've hacked into the Covenant battle network. We're actually broadcasting tactical data on unencrypted channels. We should show them who they're dealing with. Master Chief, I'm going to use your suit's transcom system to monitor their chatter. Jo, přesně tak, nemám teda.
Jo, tak nevím. Teď si ho klidně. Hlavně, když já budu žít. Už tak to ještě nezabiju. Nevím. Aktivujeme manuální nastavení. Manuální nastavení aktivováno. Moc zapnout. A my se jdeme připravit. Odjet! Kámošky a kámoši, jedeme po hologramovým mostě. Jo, přesně tak, dostaneš do zadku. Nevím, jak tomu dělat. Nevím, jak mě a Masterchiefovi mohli dát řidičský průvod. No, ne. Nechte toho, nestřívejte po mně. Radši vyjedeme ven, kámo, jo? Souhlasíš? A lot more crew made it off the Autumn than I had predicted. The captain really gave them hell. We can find Captain Keith and the other survivors. We have a chance to coordinate an effective resistance. Nanny! Jú, tady už je to osvětlený. Aspoň znají technologii světla. Máme zase technologii motorek. Zkusím je to pomoct zjistě. Stay positive. And I go back. Jedeme teď vodou, pak vrátě na ovce. Kde já se nezapadím? Maybe they took cover in that structure. Let's Grunta! No konečně. Tisíc smyků pro zabití! Au! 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 Já ještě vyskočím! Jo, já se zachráním! Nezachráněj. Kam padnu? Já padnu fakt pro svého vozíku. Ultra mi můj vozík. Kruci, to zadá celý strmy, proč jsem vysazil. Ještě dneško. Ty taky ne. No jo, jak mi mohli dát řidičský průkaz, co? Do ní!
Jo, dám to. Nedám to, protože... Druhá je! Jdeme zpátky. Maybe they took cover in that structure. Let's check it out. Se on drhnul. Tak mi taky drhnul. Kruci, já mé ruka, to studí, to studí. Teď to je zase na horký. Žer. Proč já se nikdy netrefím? Já tady chceš, kukuč. Nažer se plazmy. Mám s sebou baterku, no, tak se koukím, že to mi svítí, nemám s sebou baterku. We should search the interior of this structure before we leave. Kdybyste věděli nějaký čít, jak zkrotit tyhle ty obrůdky, tak mi napište. Nějak se s vámi brzo rozloučím. Dobrý, už mám plný život. Jo, my jsme mrtví všichni. Tak mě až na mě. No, to jsi ty. Ach jo, jsou tady. Další. Thank you.
Proč se musí to zrovna otevřít, když já potřebuji? Tak já teda na chvíli pauzu a za chvíli za se začnu. Tak pauza. Jsem zpátky. Ještě vršky I'm calling for an evac. Roger that. Marines! Assemble for evac! Pronto! We should secure the area before the dropship arrives. Come get some! Mám se spadnout za srádu. Je, ty jsi tady, kámo. Zase jedeme. You, Echo 419. We have survivors and need immediate dust off. Roger, Cortana. On my way. I've spotted additional life forms in your area. One near a rock slide. And another near the head of the river. Hard to see from my altitude, but it looks like there are more survivors. Wait a minute, she checked for me. Acknowledged. We're on our way. Teď budu asi spavit, ne? Ne, další zásadní. A spavili. Já na ně! Škoda, že jen nemůžu přijít. There are some Marines fighting in the hills above the structure. Make them count! Damn it! You got it! You got it! Thank you.
It's all right, Chief. I'll call in a dropship to pick them up. Má větší rázy, než ty moje. Zkusíme to si jet. Neskusíme, jedeme to. A tohle se skočíme. Hopa, kruky. Ne, je to poslední místo, co si mě chtěl řekne. Já se tvoje najdu východ tady v obce. Tohle. Warning. I picked up reports that the Covenant has located and secured the Pillar of Autumn's crash site. The good news is the captain is still alive. The bad news is that the Covenant have captured the entire surviving command group. Let's hurry and find the final lifeboat so we can link up with the rest of the survivors. Moje nejmilejší čtyřkouka. Ale je to vás. Musel by být checkpoint. Kde seš? Nebo jsem tady už byl? Jo, tady už jsem byl. No nic. Tak, já se s váma loučím a
Těším se na další video, které natočím. Ahoj!